Takže já si vítám u dalšího videa a my si dneska opět zahrajeme sérii Můj hráč ve FIFA 14. Takže jsme v Evertonu, jak jste mohli vidět v předešlém díle. A nás čeká zápas, s kým to je sakryš? Se Stoke City, kde vlastně zase nastoupím na středním ofenzivním záložníku, což fakt je klasická, ta klasická pozice. Ačkoliv já bych chtěl zjistit třeba, jestli se dá nějak udělat, abych měl těch pozicí víc, kde můžu hrát třeba i pravej, levý záložník, SDZ-ko. Že bych prostě, abych takhle mohl, aby se to nějak udělalo, jenom jestli to ve FIFA jde, takže třeba mi napište do komentářů, jestli to jde udělat nějak, abych mohl třeba, aby mě třeba dával i na pravýho a levýho záložníka a tak dále. No, pustíme se do zápasu, hráli jsme na Godison Park, což je stadion Evertonu. 31. minuta už je gólová situace, kdy Kone dostal centr a skvěle hlavičkou umístil míč k levý tyčce golmana Stoke City, což tuším, že je Begovic. A teď nevím jistě, jestli jim chytal Begovic. To byla vlastně první šance zápasu, jak Evertonu. A byla to i gólová situace. 36. 37. minuta je další centr, tentokrát tady nějaký volej, dobře to trefení bylo, ačkoliv to šlo vedle. Byla dobrá akce. Dokonce poločasu se nic nestalo. My jsme teda vedli po té hlavice Koného 1-0 a byli jsme lepší v tom zápase. 62. minuta je další šance, opět zase nějak ta kombinace po léně a tady jsem střílel, což to zblokoval obránce, ale tady uvidíte, kdy byl centr a nebo vlastně roh a myslím, že to byl, kdo to byl, Distin? Asi možná, jo? A já nevím, hlavičkova vedle, 68. minuta je další šance, opět gólová a tentokrát Romelu Lukaku, který střídal Koného. Skvělý centr Leightona Bainse a Lukaku využil svoji vejšku sílu a hlavně ty schopnosti hlavičkování, takže střelil gól a my jsme vedli 2-0. 72. minuta je další šance, tentokrát tady já se hodně snažím přenášet takhle hru, to se mi strašně líbí a dobrá akce, na jejímž konci byl, nevím kdo, ale nějak čtyřka to byla. Dokonce zápasu nic nestalo, my jsme teda vyhráli 2-0 na Godison Park nad Stoke City a připsali jsme si další tři důležité body do tabulky Premier League. Hodnocení 8,8, spokojenost. Další zápas nás čekal proti Manchester United a jak můžete vidět, zřejmě jsem si už vybudoval to místo v základní sestavě Evertonu, což mě strašně těší a že prostě nastupuju pořád a můžu si zahrát i proti týmu jako je United. A hráli jsme na Old Trafford, takže docela skvělý zápas, těšil jsem se na to a takhle, první šance, hodně jsme tlačili United, první šance přišla ve 4. minutě, když jsem běžel sám na Golmana, ovšem ta moje rychlost a síla není tak ještě vyvinutá a hlavně to zakončování taky ne, takže jsem takhle tu akci zazdíl. 7. minuta je další šance, centr a Kone jen tak, tyve, mě vypadlo to slovo. Ježíš, to je jedno. Prostě hlavičkova těsně vedle. 45. minuta je další šance a to gólová, kdy Kone nabil Gibson. Je to Gibson? Gibson. A ten skvěle vybombil k levý tyčce golmana United. Nevím, jestli tam teďka chytá De Gea nebo Lindegaard. Ale nádherný gól, dobrá kombinace přenesení hry na střed a dobře vypálená střela. Takže do konce poločasu nic nestalo už, my jsme tlačili United a byli jsme lepší celkově, tím pádem jsme střelili gól a což byla odměna za naší práci, ale přišel druhý poločas a první šance United přišla v 52. minutě z rohu, kdy tady hlavičkoval a dobrý zákrok Howarda, teď nevím, jak to čte, Tim Howard, nebo Tim Howard, to je jedno. A další šance přišla v 74. minutě, na jejímž konci byl Rooney.
A naštěstí vedle to šlo do tyčky, nebo vedle to šlo. A my jsme teda vyhráli strašně důležitý zápas United 1-0. Byli jsme celý zápas lepší, její, ačkoliv moje hodnocení za to nevypovídá, nebo je to ta, je to hodnocení, není to moc dobrý vůči tomu výkonu týmu proti United, ale nás tady čekal další zápas, a to proti Fulhamu opět na Goodison Park, na domácím stadionu. Fulham, ten se pohybuje někde ve středu tabulky a měli jsme deštivé počasí. Zase SOZ, to je prostě střední ofenzivní záložník, to je prostě klasika, to už asi nemusím říkat. A první šance přišla ve 26. minutě, tentokrát moje, když jsem vystřelil pravačku a skvělý zákrok z Tecklenburga, který je skvělý golman, takže to bylo strašně těžký ho překonat. A střelit mu gol z rohu tady hlavičkoval, vypadá to jako Jagielka. A ten hlavičkoval vedle, další šance tentokrát Fulhamu, je tady 32. minuta, technická střela Ruize. A ten nastřel tyč a 34. minuta je další šance a naštěstí zase střela vedle. Takže to jsme měli štěstí a 37. minuta je moje akce, kdy jsem... Snažil jsem se probít na vápno a vystřelit, což se mi povedlo, ale ta střela nebyla až tak dobrá. Ačkoliv docela se kroutila a Stecklenburg předvedl skvělý zákrok. A dokonce zápasu nic nestalo, my jsme teda remizovali s Fulhamem 0-0. Fulham hodně držel Stecklenburg, jak jste mohli vidět, což je úplně neuvěřitelný golman. Aha, to byl poločas, já jsem úplně debil. To bylo do poločasu, ale i tak držel Stecklenburg hodně. A 77. minuta, to je další šance, a to tady, kdy jsem Miral se vyslal na bránu a ten si to přiťuknul a tam už to zblokovali obránci, takže až teďka dokonce zápasu nic nestalo, my jsme remizovali s Fulhamem 0-0, hodnocení 8,4 celkem dobrý, ačkoliv jsem mohl proměnit ty dvě šance gólový a získat pro Everton 3 body, to se nestalo, ale my jsme se drželi na tom vrcholku té tabulky Premier League a další zápas s Arsenalem, což je určitě hodně atraktivní souboj, budeme hrát na Emirates Stadium a ještě uvidíme v akci Mesuta Özila, Wilshera, Ramseyho, Girouda, prostě spoustu skvělých hráčů. A po tom zápase s Swansea můžete vidět, že ty zápasy jsou strašně namačkaný na sobě, což je blbý, ale aspoň si odpočinu. A já vám teda děkuji za shrnutí tohoto dílu, já doufám, že se vám tento díl líbil. Zahrali jsme si s United, to je super. A takže já vám děkuji za shrnutí, mějte se a u příštího dílu zdarec.